Bohemia Joker od Cassimy se vrací na scénu, exkluzivně na Tipsportu, a přináší s sebou český humor prostřednictvím postavy Rudy Pivrnce od známého karikaturisty Petra Urbana. Tento automat kombinuje nostalgii klasických ovocných automatů s vtipem, který ocení hráči, kteří si chtějí užít zábavnou a odlehčenou atmosféru, kterou Ruda Pivrnec skvěle dotváří. Hráči si mohou vychutnat jak humor, tak klasické herní prvky, které dělají z tohoto automatu jedinečnou zábavu. Bohemia Joker má jednoduchý, ale působivý design, který ocení fanoušci retro stylu. Symboly zahrnují klasické ovoce, sedmičky a samotného Rudolfa Pivrnce jako wild symbol, který dokáže nahradit jiné symboly a přinést extra výhry. Wild symbol je velmi důležitým prvkem, který umožňuje hráčům dosáhnout výherních kombinací snadněji a přináší více napětí do každého roztočení válců. Výhry se počítají z obou stran, což zvyšuje šanci na úspěch a přidává do hry další dynamiku, což je něco, co ocení jak začátečníci, tak pokročilí hráči. Hra nabízí i speciální funkce, jako jsou respiny, které prodlužují herní zážitek, nebo možnost zdvojnásobení výhry při plném poli stejných symbolů. Respiny jsou skvělou příležitostí, jak prodloužit svou hru a zvýšit šance na výhru bez nutnosti dalších sázek. To přidává do hry další strategický prvek, kdy hráči mohou rozumně riskovat a získávat větší výhry. Jeho návrat je provázen speciálními bonusovými akcemi, což z něj dělá atraktivní volbu pro nové i stávající hráče, kteří si chtějí užít skvělou herní atmosféru s českým nádechem. Tyto bonusové akce poskytují hráčům další motivaci a možnost získat speciální odměny, což zvyšuje celkový herní zážitek. Grafické zpracování Bohemia Joker je příjemné a jednoduché, což zajišťuje, že se hráči rychle orientují a mohou se plně soustředit na hru. Zvukové efekty doplňují herní zážitek a přinášejí do hry nostalgii starých dobrých hracích automatů. Ruda Pivrnec se svým typickým humorem dodává hře osobitost, díky čemuž působí jako skutečná podsta českému hernímu stylu. I když je design jednoduchý, je velmi funkční a zaměřuje se na to, aby hráči měli z hraní maximální požitek. Celkově Bohemia Joker skvěle kombinuje tradiční prvky s moderními funkcemi a českým humorem. Nabízí rovnováhu mezi jednoduchostí a zábavností, díky které si ho mohou užít jak hráči, kteří hledají relaxační herní zážitek, tak ti, kteří chtějí soutěžit o větší výhry. Moje hodnocení automatu je 8 z 10, díky svému designu, humoru a zábavným bonusovým funkcím, které vás udrží ve hře a přinesou spoustu zábavy. Do popisku videa jsme přidali odkazy na česká kasína, která hru nabízejí, a odkaz na kasíno kalendář, ve kterém naleznete volné hry, bonusy a neveřejné akce v českých kasínech. Děkujeme, že jste sledovali tuto recenzi a přejeme vám hodně štěstí při hře.